Tak vás vítám při pokračování českého vaření. Dneska to bude segedinský guláš. On není úplně český, no, ale v Čechách je velice populární, tak jdu na to. Mám tady maso vepřový. Na kostky. Takový příjemný. Tak maso tady máme. Samozřejmě může to být krkovice, což mám já, nebo to může být plecko, bude dobře. Úplně pravý segedin by měl být z bučku, ale dneska už lidi moc tlustý maso nejedí, ale dobrý to je. No, připravím si cibuli. Takže takový 2 střední cibule. No a tady už mám připravený kastrol, nebo spíš hrnec. Šoupnu to tam. No a odestujeme zase do takového středně růžová. Bude to chviličku trvat. Tak, se nám to krásně dělá. Nejlépe je to dělat tu cibulku na segedině, nejlepší to dělat na sádle. Takže takhle pomaloučku. Teď už tam přidám maloučko kmínu, aby to bylo vidět. Tak asi takhle. A ještě trošku. Tak, šup. No a zase to nechám pomaličku dělat, není kam spěchat, času máme dost. No a mám tady to maso. Tak, mám tady sůl, na to pěkně rozsolíme. Pepř. Tak samozřejmě záleží na tom, jestli to chcete mít ostřejší, anebo jestli to budete spíš dávat i dětem, který to úplně rádi nemají. Tak samozřejmě pálená paprika výborná. Takže takhle, ještě chviličku, já tomu trošičku přidám. Tak, teď si myslím, že je to tak akorát na ten segedin, ta barva. Nemá to být ani příliš světlý, je zase ani příliš zlatový, tak akorát. Přidám do toho to maso, který jsem si předem nakrájel. No a lehůce to maso opeču. To má tu výhodu, že kdybyste to zalili vodou, tak ono vám to maso pustí takový, my tomu říkáme takový kuchařský šik, to je takový vošklivý slovo, ale když se takhle opečete, tak tam prostě je to vysrážená bílkovina, která potom v té omáčce nevypadá hezky, takže takhle to trošku opec je docela dobrý. Ještě tady mám připravený česnek. To dodělám ten poslední, byly to 3 pěkný stejky česneku. Dáme to tam. No a budeme opěkat pomalu dál. Takže vidíte, takhle nemusíte to opěkat dlouho, stačí, když už tam potom nebude vidět, jak si to syrový maso, nebo ta syrovost toho masa, tak je to trošku víc zatažený, tak to je ono. No a teď tam přidám papriku. 1, 2, 3 a kousek. Teď lehonce zarestuju. Tady už nemusíme moc. Jenom aby se ta paprika smíchala s tím tukem a s tím masem. No a zaleju to vodou. Samozřejmě pokud máte vývar z vepřových kostí, bylo by to perfektní, ovšem bávám se, že to není v českých domácnostích zcela obvyklé.
Prosím vás, nezalejvejte to moc, opravdu stačí, když to maso jenom takhle z toho vykukuje. Stáhněte si to na nějaké, aby se to zase jenom tak a to bude úplně stačit, já myslím za hodinku, že bychom se mohli k tomu vrátit. Vidíte, takhle, opravdu to takhle úplně stačí, nemusí se to vařit nijak víc, jenom takhle pomaloučku, ono se to krásně udělá. Přiklopím, no teď tady mám zelí, to zelí takhle v té láhve trošku vypasíruju tu šťávu, aby mi to neteklo po stole. No a protože nechceme, aby až to budou lidi jíst, aby jim to cintalo po krávatě, tak to zelí musíme trošičku nakrájet takhle na takový kosky, aby nebylo moc dlouhý a pánům, kteří mají dlouhé fousy, se jim to na to nevěšelo. No. Takže ještě poslední dáme do kastrolu. Samozřejmě je to kysané zelí. Kysané zelí je na segedin důležitý nebo nejlepší. Tak ho zaliju vodou, zase ne úplně moc. Tak. A dám ho vařit. Prosím vás, zelí je potřeba ochutnat. Ono zpravidla už se tam na něj nic nedává, protože ono bývá dost kyselý, bývá i dost slaný. Ale pokud by to bylo potřeba, tak se to může trošičku dosolit, ale do kyselý, protože je to kysaný zelí, tak určitě ne. Tak a necháme to vařit. Když se vám tady začne dělat takový okýnko s tukem, tak už do toho můžeme přidat mouku. No a protože já už jsem několikrát říkal, že většinou na jednu porci omáčky máte jednu lžičku plnou mouky. Tady u toho segedinu je to půlka, protože tam budete mít zelí a to samo o sobě to zahustí, takže máme 1, 2 a 3. To je i s tím, když by chtěl někdo víc omáčky. Jo, 2,5, to je 5 a půlka lžičky na jednu porci navíc. Takhle to zamícháme. Tak. No a tady se mi vaří to zelí. Já ještě musím říct, že ani to maso, ani to zelí není úplně měkký. Je to tak na 3/4 obojí. Jo, takže v téhle chvíli to zelí odsedím. V podstatě je na 1 kilo masa vepřového je tak asi 80 deka zelí. Takže tam koupneme to zelí. Část. Takhle to zamíchám. No a přidáme smetánku a začneme to zase pomalinku vařit. Britská šlehačka, šup tam s tím. No smetana ne, přeháním, šlehačka ne. Někdo mě kritizoval, že prej to vyplachuju vodou, no ale přece to tam nenechám, že jo. No já už jsem takový spořilej, no. No a ještě tam přidám trošku smetany s mlíkem, tak, aby to dělo tu správnou konzistenci. Já nevím takovou legendu o segedinu, já když jsem pracoval jako šéf v jednom kuchařském studiu a tam se natáčely pochoutky. A byl tam pan režisér, jak se jmenoval, no, pomož mi. Herc, pan režisér Herc, a ten právě tam vařil, jako umělci tam vařili takové svoje věci a ten tam vyprávěl o segedinu, že to se tady vzniklo tak, že jeden štangast, známý host v nějaký drahý restauraci a bohatý host samozřejmě, přišel asi v 1 ráno do té restaurace, zmatlaný jak carský důstojník a říkal, mám hlad, něco mi dejte. A oni říkali, no hele, kuchaři už tady nejsou,
Ale mám tady akorát guláš sa zelí. No tak prej mu to smíchali a tak vznik segedin. Prosím vás, jestli je to pravda, nevím, ale jestli to není pravda, tak je to aspoň hezky vymyšlený a segedin určitě oceníme. Tak vidíte, už jsme to zalili, už máme tu konzistenci, nebo tu hustotu taková, jaká má být. No a teď jenom to stáhnu zase a pomaloučku to nechám, aby to prostě spolu hezky to nasáklo společně, ty chutě, maso do zelí, zelí do masa a paprika do obojího, že jo, a všechno to koření, ten česnek. No a pomalinku zase jenom bl, nechat vařit a to samozřejmě už musíte sami ochutnat. Zelí je měkký, maso je měkký a je hotovo. No vidíte, a pokračujeme v vaření, takhle krásně, pomalinku, opravdu. Občas to zamíchám, pak si zase sednu a pak zase to zamíchám a zase si sednu. Tak, dokud to nebude měkký. Takhle přesně pomalinku, to je úplně ono. Tak, ochutnáme si, už je maso měkký. Jo, to bude dobrý. Tak dám na to takhle pokličku. Vypnu stroj, tedy sporák a nechám to tak, já nevím, 10 minut, ať si to dělá, co chce. No a konečná fáze, knedlíky tady mám, tu jsme si ukazovali, jak by se mohly dělat. Takže tady mám segedin. No a protože jsem cmrnda, tak to musím vytřít. No a takhle by mohl vypadat dobrý segedin, ať vám chutná.